Hezké úterý vám dneska přeji. A něco pěkného si popovídáme o tom, že Bojo alias Boris Johnson, britský premiér, by rád novou Evropskou unii. Krátce po té, co z ní konečně Británie vypadla. Přijde vám to nějaké podivné nebo nedává to smysl s tím, že Britové chtěli odejít z unie a podobně? No ne, smysl to samozřejmě dává. Britům teoreticky nevadilo být vlastně v nějakém společenství, kdyby mě mohli udávat směr a tak dále. Takže naopak to, že si chce Bojo udělat novou, nějaké nové společenství bez regulí a tak dává celkem smysl. Maličko o tom pohovořím, co si o tom myslím. Jestli vás to pobavilo, a nebo možná ne, nebo vyděsilo, to je jedno. Tak o tom malinko teďko promluvím v tomto videu. Dál si popovídáme o tom, že britská konzervativní vláda chce takzvaně obrat firmy energetické, ropné, olejové, jaksi o 25% ze zisku, který chce povinně přesměrovat na víceméně, dá se říct, hrazení těch vyšších výdajů, které budou mít domácnosti kvůli vyšším energiím a tak dále. No a pak tam máme ještě jednu věc a daňové ráje a to je asi, daňové ráje, to víme v Česku, no, jsou na to odborníci stanaři, nejen, takže se na to trošku podíváme. Jinak doufám, že vám při úterku udělala radost zpráva, že Česká televize si všimla, že bude inflace a všimla si, že by měla trošičku zabrzdit, a protože v minulosti dělala spoustu skopičin, jako například úplně zbytečný kanál ČT3, kam víceméně dává archivy, neboli takzvaně odpad z minulosti vytahuje, tak konečně pochopila, že prostě nemůže frcat sem tam nějaký stovky milionů prostě do nějaký díry červotočí a konečně ho bude rušit. Zaseká sport. Já jsem vlastně nikdy nepochopila, ne, že by ten sport dělali úplně špatně asi, ale já jsem nikdy moc nepochopila, jak jako veřejnou právní službu plní jako to, že Česká televize se věnuje profesionálnímu sportu. Jo. Kdyby se věnovala sportu takzvaně amatérskému, tedy přivést děti nebo podpora vlastně nějakých dětských oddílů, informování především vlastně o amatérském sportu, aby vlastně více dětí mohlo sportovat, což většinou bývá taková jako koncepce velmi dobrá i jako proti kriminalitě mladistvých, i pro lepší zdraví, že jo? Protože prostě dneska je hodně obézní dětí, tak je dobrý, když se ukazuje, že můžou taky sportovat, to taky pomáhá. No takže tady bych spíš jakoby čekala, že ten sport z nějakého veřejnoprávního potomnu bude spíš podporovat a vlastně ukazovat, co se děje a dělat reportáže hlavně a v amatérském sportu, což bych řekla, že ve skutečnosti vlastně není zas až tak jakoby ta hlavní doména, věnuje se většinou profesionálnímu sportu, který vlastně vůbec žádnou veřejnoprávní podporu přece nepotřebuje. A tomu stačí, co se týče vysílání, tak komerční stanice. Myslím si, že tam bývá velmi sledován, je to velmi dobrý biznis. Sportovní kluby vlastně dneska, ty profesionální, jsou vlastně biznis. V momentě, kdy se prodávají sportovní kluby, většinou je vlastní milionáři nebo oligarchové, a podobně, tak jako v momentě, kdy se opravdu, to jsou obrovský biznesy a to opravdu není, na tom není nic veřejnoprávního, takže jako ten sport, nic proti, samozřejmě, jako jim líto těch redaktorů, tak, kteří přijdou o práci, ale vlastně, jako popravdě řečeno, řekněme si upřímně, měla by po nich vlastně sáhnout nějaká soukromá televize a myslím si, že je dost soukromých kanálů, kde vlastně opravdu je pro to prostor a pro ten profesionální sport a kam to vlastně i patří. Jo, prostě opravdu na sportu není nic veřejnoprávního, rozhodně ne na profesionální, to je jasný. Jo, no, když sportovec vlastně vydělává peníze, dostává trofeje a ještě peněžní ceny, tak to už není amatérismus. Amatérismus je, když sportujete pro radost a jako na to, abyste v podstatě nepotřebujete žádný peníze, co si budeme povídat, stačí vám nějaký ty tenisky, pak jsou drahý sporty, jako je třeba krasobruslení, kde samozřejmě ta tvorba ledu stojí nějaké peníze a tak dále, tak tam samozřejmě směřovat peníze, ale vlastně jinak stačí, jinak za veřejné peníze jsou vystavovány různé sportovní haly podobně, jde za to udržba sportovišť a samozřejmě nějaký ty kouči, trenéři pro ty amatérské sportovce, jasně, tam nějaké ty peníze určitě směřovat a samozřejmě podporovat je i vlastně točit o nich reportáže. Ale těch tolik jako na sportu ČT moc jsem zase tolik jako neviděla, než bych byla pravidelným divákem. Takže sport ČT asi nikomu chybět nebude,
jako nechci teď říkat, že by ty zprávy byly dělané amatérsky nebo ne, nebo ty pořady na ČT Sport vůbec ne. A myslím si, že spousta vlastně lidí, kteří tam pracují, tak si myslím, že určitě jsou to profesionálové a najdou si perfektní místa v komerci a budou tam dělat přesně to jako. A podle mě to nakonec bude i lepší, možná budou brát i víc peněz a bude to pro ně lepší. A ČT opravdu nepotřebuje vlastně vůbec, měla by úplně zrušit ten sportovní kanál. Takže to si jako myslím, že je dobrý krok. A ČT 3, no, tak to byla. Jako to byl fakt jako úlet, jo, to byla snaha prostě přeplaceného televize ČT, který předtím pohřbil Novu a teď pohřbívá Českou televizi, tak jako v podstatě taková úlitba, jakože aby něco dělal, asi nevěděl už, jak plejtvat penězi daňových poplatníků, tedy chci říct poplatníků České televize, těch nebožáků prostě, za který se to dře, na který se posílají exekuce, že jo, když náhodou nezaplatí prostě výpalný Český televizi a podobně. Takže asi tak. Čili já si myslím, že tohle je dobrá zpráva. Myslím si, že by tam mělo proběhnout víc změn. Myslím si, že ČT24 je taky zbytečně naddimenzovaná. Viděli jsme během pandemie ta tragédie, když vlastně lidi, kteří třeba byli doma v karanténě, teď vyděšeně sledovali ČT24, kde se omílalo neustále, prostě kde jaký nesmysly, anebo i smysly, ale neustále, kolik je nakažených, kolik lidí umřelo a vlastně šířili paniku, šířili jako něco neuvěřitelného. Taktéž vlastně teďko, co se dělo na Ukrajině. Taky potřebujete to vidět 24 hodin denně. Pokud ano, pak máme různý internetový servery, na kterých to je vidět. Nebo i zahraniční, že jo, protože co ČT prostě ví o Ukrajině, že jo. Jsou ukrajinský jako zprávy, tak jsou tam vidět, že jo. Dneska to hodíte všechno do Translate a vlastně vidíte to a navíc jako v Ukrajině třeba to je speciální část, protože tam vlastně tím, že je válka, tak vlastně jasný, že Ukrajina už několikrát se ukázalo, že česká média přebrala dezinformace. Samozřejmě Rusko také vysílá dezinformace, to je úplně jasné, akorát, že od Ruska se ty dezinformace označují jako dezinformace od Ukrajiny, se věří všemu a tak dál. V médiích českých, no tak pak je jako těžké, zvlášť až Česká televize je v tom až jako velice jednostranná, tak jako tam netřeba cokoliv komentovat. A čili ČT24, myslím si, že bude stačit, když se vlastně vrátí k takovému tomu původnímu, že budou vlastně, zůstanou krajance, regionální zpravodajové, že jo, budou nějaké ty regionální zprávy v určitý čas, večer většinou vždycky bývaly, pak se opakují v noci, plus hlavní zprávy a plus řekněme nějaký to breaking news kolem třeba 5., 6. hodiny, podle toho, jak se to kdo udělá. Hotovo, stačí, nemá absolutně žádný smysl, aby 24 hodin prostě běžel nějaký kanál, je to nesmysl, je to plýtvání peněz, takže to by se mělo zasekávat jako další. Tam by měla zůstat ani ne půlka lidí, opravdu, jako bych řekla, možná tak 1/3. Takže to doufejme do budoucna, protože jinak je to vytahování peněz, rip-off z daňových poplatníků, z těch nebožáků, co musí platit výpalný. Takže tam je spousta jako peněz, tam je spousta prostoru, aby zůstala, že Česká televize má opravdu spoustu zdrojů, spoustu reportérů, spoustu peněz na investigativní, kvalitní investigativní práci a kolikrát mám pocit, že když se dělá investigativa, tak se dělá jinde líp než České televizi. A myslím si, že ty peníze, co vy nebožáci platíte České televizi, tak byste měli dostávat daleko lepší služby a hlavně neutrální, objektivní. A navíc přece jenom Česká televize jako tím, že by měla být nezávislá na politice, což není, protože Česká televize je vysoce závislá na politice, protože členové rady, a to jsme viděli, že pokaždé vždycky, když jsou voleni členové rady, tak je to vysoce politický proces, hádají se strany ve sněmovně. O to vůbec nechápu, jak je možné, že Česká televize cokoliv se kolem ní děje, neustále se řeší ve sněmovně, tím pádem je to politické, že jo. Rada politicky ovlivněná volí ředitele, je to jasné, že kolikrát v minulosti byli velmi zajímaví kandidáti, podívejte se vlastně, jaký měli plány, už tehdy byli kandidáti, já si vzpomínám jen na jednoho, akorát si nevybavuji jméno, ten měl vysloveně, jak by šetřil, jo, jak by vlastně šetřil, poukazoval na to, že se vlastně nebyl sám, bylo jich vícero, že se opravdu vyhazují peníze v těch starých vlastně těch kavkách, v těch původních těch starých vlastně budovách, že tam opravdu tečou prachy za energie, což teď samozřejmě na co jako oni dojedou. Naprosto absolutně systém, který musí znova se udělat, vlastně nechápu, proč jede zvlášť Česká televize, Český rozhlas. Já jsem říkala xkrát Český rozhlas, Česká televize se má spojit do jednoho. V podstatě vlastně ty mají se nechat prostě ti nejlepší redaktoři, nejlepší investigativci z obou médií prostě spojit se do jednoho, do jedných týmů vlastně, nebo klidně nechat i tvůrčí skupiny nějaký v rámci, nebo se to používá ten tvůrčí skupiny pojem spíš uhraný dokumentární tvorby a tak dále, ale i tadyhle, jo, proč se vlastně mají dublovat prostě reportéři, proč mají na tiskovku chodit z Českého rozhlasu, Českého
České televize, tak jde jeden, že jo, pak se udělá z toho pořad, ten se vlastně dá, vyjede jako video, zároveň se vyjede do podcastu a nepotřebujete prostě dvě média, stačí vám jedno nějaký skutečně veřejnoprávní a vlastně jeden tým vám dneska udělá audio výstup, video výstup a zároveň i vlastně podcast, tedy vlastně ten audio prostě a hotovo 20, jo. Je to úplně nesmyslný plýtvání zdroji, budovami, jako je to neskutečný prostě a plus ještě ta politická šaráda kolem. Takže český veřejnoprávní média nejsou vlastně veřejnoprávní, protože ty vlastně neslouží lidem, ale jsou placený lidmi, ale ovlivňovaný politiky a to už jsme viděli xkrát, několikrát. Je to naprostá tragédie. Takže počátek konce ČT minimálně, jak jsme ji znali, doufejme, Českého rozhlasu snad konečně bude. Nepřeju nic zlého, myslím si, že ti nejlepší špičkoví žurnalisté se určitě uchytí nebo mohou se uchytit třeba v nějaké nové formě a ti, kteří jsou ještě lepší a špičkovější, tak ti se uchytí v privátu. No a ti, kteří nejsou prostě hold v těch horních patrech, tak ty prostě možná v supermarketech je práce dost. Je to zlý, je to drsný, ale je to pravda. Tak a teďko pojedeme dál. No, takže to jsem si odskočila České televize, ještě udělám takový most, bridge přes BBC a pak hned skočím do Británie, jak jsem slibovala ta témata na začátku. Proč si skočím k BBC? Protože BBC vlastně velmi záhy po té, co se Bojo Johnson dostal a konzervativci k moci, samozřejmě tedy takzvaně brexitáři, ta část totiž konzervativců, která byla pro Brexit, protože jak víme, ta část, pod kterou spadal David Cameron, Theresa May, ta byla proti Brexitu, no tak tyhle brexitáři, když to nakonec vlastně vyhráli, dostali se vlastně k moci, tak potom samozřejmě se vyměnil i ředitel BBC a vlastně ten měl za úkol taky ho plní. Jednak vlastně hned začal dělat škrty, to jsem xkrát jsem na to upozorňovala, že Česká televize akorát sedí, čumí hloupě, místo prostě, aby taky pořád vždycky říknu, jo, to je jako ta BBC, jo, ale vlastně jako BBC samozřejmě se nehrabou ani pokotníky, je to jako, a to BBC má taky spoustu věcí, které musí řešit, samozřejmě dělá taky spoustu půseru, jak jsem vám třeba říkala, ten nesmysl, aby prostě chodil jeden zpravodaj, dělala se prostě z nějaký tiskovky vládní, prostě dva články nebo dvě reportáže, jedna pro Českou televizi a pro rozhlas, tak vlastně stačí jedna, že z toho se udělá podcast a to hotovo 20. A je to tak vlastně něco obdobného samozřejmě se totiž dělo taky v BBC. Dokonce vlastně i třeba v BBC z tý, tak vlastně dokonce třeba šli ještě z BBC One, BBC Two, jako to jsou z těch rádiových stanic BBC, že? Protože BBC je totiž jako jeden mediální dům, akorát samozřejmě má rozdělený zase taky, víceméně sice je to jeden mediální dům, ale vlastně samozřejmě má pořád ty rozhlasové stanice jsou zvlášť. Ale ty už se taky vlastně, jedna stanice se úplně vlastně dávala, to už se dělalo asi 5 let zpátky nebo kdy, že se vlastně rušilo na vysílání, nechávala se jenom online, digitální formě a tak dál. A zmenšoval se vlastně ten provoz. A vlastně ještě nedávno mám pocit, že se jako dělo, že se kritizovalo právě, že vlastně jdou z těch rádiových stanic, že jdou třeba z jedné BBC, já nevím, One, BBC Two, a že jdou vlastně dva reportaže, ani o sobě jako neví, jo, protože zase ta BBC, jak je velká stanice. Právě, že tam se taky děly takovýhle zbytečnosti, prostě, kdy lidi měli pracovali na jedné věci, ani o tom mě nevěděli, jo, a takže tady si myslím, takže BBC třeba taky řeší tyhle problémy, aby to nevypadalo, jako že jsem jako takový, ty, co vždycky říkají, oh, BBC, tam je všechno super, ne, taky samozřejmě, že ne, jako jo, ale zase, ale vlastně, když se lidi stěžujou, na BBC můžete udělat to, že když třeba můj známý udělal opravdu to, že prostě zavolal do BBC a řekl jim, hele, vy vysíláte šity, mně se prostě nelíbí, byl to brexitář teda. A udělal to asi před rokem, už před pandemie to úplně jako doklepla, tak řekl, hele, vy vysíláte šity, mě už to nebaví, já prostě vás už nebudu poslouchat a tímto si vás odhlašuji. Customer service mu poděkovali za oznámení a odepsali ho, tečka, hotovo 20. Mám pocit, nevím, jestli on nakonec posílal, že si jako, že v Británii stačí, že třeba pošlete, že si předplácíte Netflix, nebo Amazon Prime, nebo já nevím, Walt Disney, ale prostě něco cokoliv, nějaký jiný kanál. A vlastně tím pádem v podstatě vlastně vy se můžete vyvlíknout z toho, že se díváte. Jo, takže to je jedna věc a dělá to teďko hodně lidí, co vlastně využívá tuhle takovou zvláštní výjimku. A teď nevím, jestli ten dotyčnej se vlastně taky takhle vytohl, nebo jestli jim prostě jenom řekl tohle, každopádně se z toho vyvlíklo, už jim neplatí ani peny. Takže tak.
Takže jde to a myslím si, že brzo se také začne využívat nějakých takovýchhle výjimek pro Českou televizi, protože koho baví prostě dívat se a platit si Václava Moravce, který, když se díváte na Otázky Václava Moravce, to je hrozně legrační, protože já vždycky říkám, já teď se nějak naposled jsem se koukala, protože vždycky mamina mi to pošla, říká, ježiš, to tam říkala, já vás říkám, prostě není vy se na to, ne. A říká, no, teď si to platím, no, tak já říkám, to neplatím, říkám, to nemůžu, že jo, musím se prostě, no, tak se na to aspoň dívám, když si to platím. A je naštvaná, že jo, protože Českou televizi samozřejmě nemá ráda, kdo normálně má. Takže a prostě jak jsem se dívala, říkala jsem si fajn a mě tam chybí moderátor. Prostě v Otázkách Václava Moravce naposled nebyl moderátor. Nebo možná i předtím, akorát jsem se toho předtím nevšimla, že na to nekoukám. Jsem se na to dívala, teď nevím, jestli předminulý nebo kdy, nebyl tam moderátor. Tam byli zástupci koalice, pěti koalice, což byl a jejich fanoušci, což byl tady Václav Moravec také, no a pak tam byla opozice. Mám pocit, že tam byl někdo z SPD dokonce. A ano, tam, jo, ten Radim Fiala, tam byl jsem dokonce SPD, tam skutečně bylo aspoň tak. A já jsem říkala, tam není moderátor. Tam prostě Václav Moravec vlastně byl jednou ze stran debaty. Takže prosím vás, když tak doplňte do Václav Moravce otázek nějakého moderátora, protože Václav Moravec už je tam za pětikolku, čili byste už nemuseli někoho z pětikolky zvát, ty tam vždycky mají jednoho svého automaticky, tak ještě by tam bylo dobrý dosadit někoho za opozici, ať si to tam vyříká, a už se nemusíte ani obtěžovat ten pořad dělat. Takže tak, to je docela legrační, jo. To jako opravdu tohle by fakt BBC jako neprošlo. Tam, když třeba Fiona Bruce nebo prostě jiný byli opravdu třeba tenkrát proti Brexitu nebo tak a občas jakoby se neuhlídají, tak jako ohromně tvrdá kritika, oni dostanou trošku jako za šost a to dělají daleko menší chyby, než jako to, co předvádí Václav Moravec, to jako opravdu. Já vím, že on kdysi dělal v té rozhlasové české verzi BBC a myslím si, že jako dneska by opravdu si tam ani neškrtl, protože ta tragédie, kterou předvádí, to je fakt strašná ostuda pro Českou republiku, čiže to jako nikdo vlastně si moc nepředpládá. Tak, takže to je jako opravdu skutečná tragédie a není důvod vlastně za to zbytečně plýtvat penězma za takovýhle zoufalý škváry, co se tam dělají, co se týče publicistiky, alespoň tedy to, co jsem viděla, to bylo opravdu tragický. Tak, no, ono totiž jako nejlepší by bylo udělat nějaký newsroom a víceméně rozebírat a komentovat pořady český televize, myslím si, že by to byl ten nejvtipnější newsroom na světě, protože nebo jak třeba tam vysílali o válce, na, jak strašně je to na válce Ukrajinu a pak tam ukázali ty moravský vesnice po tornádu nebo co ne. Pak říkali, je, no, že to byla chyba, jasně, že se to může stát jako chyba. Problém prostě je, že když dlouhodobě tu televizi podezírá řada lidí, prostě, že to zpravodajství není vyvážený a že ne úplně všechny ilustrační záběry jsou odkamtať mají být, tak jako blbý, že jo. No, takže asi tak, no. Jo, ještě vlastně jedna dobrá věc, kterou česká televize zjistila, že většinu tvorby chce sesekat ostravský studio a chce přesunout hodně tvorby do Brna, protože to ušetří. Jo, tak právě něco takového právě bylo v koncepci BBC. A BBC totiž spolupracuje vlastně s vládou. A to už právě vlastně krátce potom, že oni věděli, že Británie opravdu bude muset šetřit kvůli Brexitu, jo, že takže už vlastně se dělali ty změny právě tím pádem, oni dělají teďko jakoby rychlejš některé změny. Ono to vypadá, že reagují rychlejš a oni moc rychlejš nereagují, oni vlastně už některé změny měli fakt, jako třeba bankovní systém se měnil a teď už je změněný hodně, protože už prostě byl naplánovaný kvůli Brexitu, takže Britové jsou pomalí a oni, jak Britové udělají něco rychle, tak většinou si pamatujte, že to znamená, že už to měli naplánovaný a že už na tom dlouho pracují a ty to jakoby vlastně shodou okolností zrovna už je hotový, tak to není jako, oni totiž ne, Britové jsou strašně neflexibilní. Jo, oni jsou fakt jako Němci a ještě takový jako prostě jsou pomalí. Musí mít všechno pomalu a prodiskutovaný a pak to vlastně dělají. Čili pozor, pokud máte pocit, že Britové reagují rychle a aktivně na něco, tak je to většinou součástí nějaký dlouhodobé politiky. Jo, oni nejsou jako Češi, prostě česká vláda, kde opravdu vidíte, jak zrovna jim to v těch muzičkách šrotuje a že zrovna něco vymysleli a víceméně bez nějaký kloudný koncepce. Jo, jako opravdu v Česku je jednoduchá koncepce, prostě ty politici buď takhle koukají, jak na svatý obrázek na Evropskou unii a každý prd, který přijde z Bruselu, tak je pro ně polosvatý. I pro lidovce samozřejmě.
Proto je polosvatý lidovci potřebují, že katolická církev by se neuprdla bez unie, protože vlastně tím, jak oni dostali, oni vlastně jsou odřízlí konečně od peněz státu, nicméně oni si moc s tím majetkem neumí poradit, takže většinou rozprodávají. Část taky prošustrujou, to víme vždycky, ty úžasné, ty jejich super hotely, co dělali. No ta pravoslavná církev, jak vyhlásila krach, tak to jako není jediná. Jo. Takže Ukrajinci v Česku mají jako útrum trochu, protože vlastně většinou, že opře už jako ty Rusové potom ubývali, takže vlastně ta pravoslavná církev, já jsem se smála, někdo mi říkal, ale ta pravoslavná církev, to budou mít Rusové smůlu, já jsem říkala, jakou? Třeba v Chebu propůjčuje pravoslavní církvi katolická církev jeden kostel a tam chodí jenom Ukrajinci. No, co dělají v průmyslovní zóně. A takhle to je všude. No takže co? Tak jim krachla prostě pravoslavná církev, kterou vlastně, která obhospodařovala hlavně Ukrajince v Česku. No tak jako to je teda opravdu tragika pro Rusy. Nicméně tak, jak vlastně, ale oni krachli tím, jak blbě hospodařili, že jo? Měli tam opravdu pár nějakých úplně nesmyslných investic, což je podobný katolický církvi, co pozorují, tak ty jsou ty jako taky neumějí hospodařit. Ale to je v pořádku, církve nemají co mít peníze, ty mají velebit Boha, ty mají prostě věřit v Ježíše Krista, teda křesťani, a nemají tady jako co tady řešit nějaký majetek, ale od církve furt jenom slyšíte, hamty, prachy, prachy. A oni jak nemají ty prachy, tak oni vlastně už dlouhodobě dělají to, že každá církev má u sebe charitu. A oni mají obrovský systém vlastně, že tady těch charit, třeba katolická církev. A když se podíváte, ta každá charita je vlastně financovaná nikoli tou katolickou církví, nebo jako částečně možná vždycky z nějakých těch jejich sbírek doplnějí, ale v podstatě většinou je to z bývalého Evropského sociálního fondu a dalších fondů. Tak se podívejte, když se podíváte na stránky do výročních zpráv a vlastně čtete, kolik oni dostali, oni v podstatě jsou financovaní z Evropské unie, z fondů většinou, protože vlastně jakože dělají, že jo, tu sociální práci, kterou by normálně za vlastní nedělali, že jo, známe je. A takže vlastně to oni jsou financovaní takhle, anebo prostě, nebo mají různý třeba taky ty dobrovolnický centra, které jsou financovaný z ministerstva vnitra pro sítě dobrovolnických center. Většinou velmi zjistíte, že ti pracovníci z těch far jsou velmi často zaměstnávání v těch charitách a tak dále. Takže víme, jak funguje církev, víme, jak funguje. Proto taky jsem se hrozně smála, když papež se hrozně zlobil teďko na poslední prečlel, že Evropská unie prostě nechce, aby se Vánocům říkalo Vánoc a že tady je Ježíšek a takovýhle. Já jsem si říkala, to bude hrozná prostě prdel, až se jednou popere katolická církev alias Vatikán a Brusel. To bude taky ohromná sranda, protože jako no, potom zjistíme, že když ona nebude ta unie, tak proto oni lidovci a tyhle ty oni zbožňují unii, protože tam jdou o tom prachy. Prachy. Církev je o prachách a o moci. Bohužel. Bohužel, samozřejmě pořád je tam spousta jako lidí, kteří věří, ale většinou, když jdete, tak si připravte si peněženku a to, že jako věříte nebo se jdete pomodlit, to jako je fajn, ale to vám moc nikoho nezajímá. Jo, to je takový, jakoby takovej ten, jo, je to, já nevím, jak to říct, je to takový ten standard, ten status quo, že jako všichni povídají o tom Kristu, teď se jako pomodlej všichni a tak dál, ale hlavně jde o to jako, a kolik vlastně beru a neberu já málo, ježišmanko, to je knězi, prečej, že beru málo, jo. Ale tak třeba je podpoří milion chvilek, že jo, protože prakticky skoro všichni knězi, kteří s nám chodili aktivně na demonstrace milionu chvilek, takže, protože přece oni jsou apolitičtí. Takže já jsem zjistila, že prakticky vlastně mám nulovou důvěru ke každému knězi, který leze takhle. Vůbec nechápu, proč mají povolený jako volby, proč vůbec můžou volit, jo, kněží. Ty mají prostě opravdu jako v církvi, čím dál míň cítím Boha v české katolické církvi. Ale prachy a moc, ty jedou. No ale ta prdel je právě, jak oni jsou teď navázaný na ty unijní peníze skrz ty charity, že jo, který k ním jako jdou. Takže oni by si, takže jako lidovci, proto jsou lidovci, mimo jiné, tak velkými vyznavači Evropské unie. A oni prostě, když cucáte z mateřského prsu, tak se neodkloníte a nepošlete si maminku, nezrušíte si ji. Kde byste to míčko pak cukmali? Takže prostě lidovci, ty jsou napojeni na mateřský míčko Evropské unie. Takovýmhle způsobem, jak jsem popsala. Takže ty samozřejmě, jako ty z toho budou vždycky vykulený. No, tak jo, to jsem zase trochu odbočila. Možná zbytečně moc. Jsem možná vždycky na jiný téma, který možná vždycky odbočím k tématu, pak ho rozeberu, mohlo být samostatně řečený. Takže prostě takovýmhle způsobem, což je mimochodem další věc vlastně, co se týče ještě i vlastně financování české televize, třeba v momentě, kdy existuje televize Noé, Rádio Proglas a podobný, a tak já vůbec nechápu, proč se teda, což by samozřejmě taky jako udělalo radost, že jo, a
proč vlastně ty církve, která vlastně jsou schopní si dělat, no každá církev, židovská, nebo židovský vlastně organizace různý, řeknu spíš takhle, federace a tak dále, a prostě jsou schopní a obce jsou taky schopní si dělat vlastní podcasty, tak proč vlastně nedat, když už teda těm církvím teda peníze na tu část peněz, kterou by jim jinak stát vlastně, nebo která se dává, protože vy máte vlastně ještě, ta Česká televize tam má taky plnění, že má vlastně, že podporovat nějaký ty menšiny a všechno. Stejně máte tu Romeu, že jo, která píše o těch Romech a dvojka taky vám bude ten alarm, vám taky bude vlastně psát, ty jsou taky na straně Romů a tak dál, takže, nebo menšin, tak ať udělá nějaký granty, ať oni si je můžou jakoby vzít a můžou dělat tohle to zpravodajství publicistiku vlastně z toho, a Česká televize nemusí vysílat nějaký mše a nějaký ty cesty víry a podobné vlastně věci, které patří úplně někam jinam, jo. Takže vlastně dneska se nám změnila doba, čili tím pádem Česká televize tohle to nemusí, ty pořady nejsou sledovaný, sledujou je akorát věřící, kteří si prostě to můžou naladit na ty, já nevím, TV Nové a tam. Jo, a tam dobře, je to nějak veřejnoprávně, tak jim klidně přispět, protože církev opravdu ta bude potřebovat prachy furt čím víc, čím dál víc, jo, protože Česká televize prostě oni nebudou mít, oni nikdo nebude mít, ani Česká televize, ani církev, jo, takže a to, na to sklidně, ať si to vemou, protože když to má dělat Česká televize dublovitě a ještě takhle, tak to stejně nemá moc jejich smysl, jo. Tak ať si to prostě dá jako pod jedno a hotovo 20. No, takže asi tak, prostě já bych to všechno tak nějak, jak vidíte, já bych to všechno sesekala a projela a ten, kdo by chtěl platit dobrovolný poplatek České televize, tak by platil 50 korun a to ještě jako možná prostě a víceméně je to služba vlasti, takže já vůbec nechápu, proč se tam vlastně jako vůbec ty pozice honorujou nějak extra, takže asi takhle. Čili takhle jsem to nějak vzala, chtěla jsem vlastně říct k tomu Brnu a Ostravě vlastně ještě, jo, oni chtějí vlastně zrušit nebo hodně jakoby tu Ostravu a nacpat to do Brna, tu produkci Česká televize, že tam je to levnější, což vlastně BBC právě taky mimochodem udělalo, ale právě, že to dělalo ve spolupráci s tou, s vládou a upřednostně a vlastně taky hodně sesekalo produkci v Londýně a nacpalo ji do těch míst, vlastně do těch, kde už jakoby byly, někde se i vytváří, mám pocit, a je to jako dlouhodobá koncepce, která se už ale aplikuje už nějaký ty roky. A vlastně, a teď ještě s tím covidem, po té pandemii se to ještě jako zvýraznilo, že se vlastně podpoří tyhle regiony, aby vlastně ty lidi se nestěhovali, ty kreativce, aby se nestěhovali do Londýna, ale aby vlastně zůstali v těch regionech, takže se vlastně podpoří ta tvorba v regionech. Jo, Manchester a tyhle ty vlastně velká část, samozřejmě severní Anglie a ta, která potřebuje, kde se potřebuje i tvořit pracovní místa, kde se potřebuje podpořit i kultura, aby ty lidi neodcházeli tam, odkud odchází mladí lidi, protože nemají vlastně uplatnění kreativní a podobně. A jako vlastně takhle bych řekla, a mně se to líbí a takhle to vlastně fungovalo, že vlastně to má řešit několik problémů i vlastně těch regionů a zároveň i tu přelidněnost Londýna. Nicméně vlastně Česká televize tady bych taky tleskala, akorát mi přijde, že to dělají trochu obráceně, protože Brno je podle mě má daleko větší potenciál a atraktivitu. Pořád je tam třeba hodně biznesových startupů a dalších jakoby zajímavých věcí a vždycky vlastně to Brno je skutečně takový jako kreativní, že je tam hodně herců, vždycky se říkalo z Brna jsou herci, z Ostravy zpěváci. Ale jako z toho hlediska fajn určitě, že chtějí část produkce nebo hodně vlastně přesunout do Brna. Proč ne? To je dobrý nápad, ale nechápu, proč chtějí umenšovat studio v Ostravě. Naopak, já bych právě nechala na Kavkách jenom rohlík a všechny ty ostatní budovy bych prostě zavřela. Ty starý, nerentabilní, hlavně ty energeticky hrozně náročný, ty bych prostě zavřela. A přesunula bych to prostě do Ostravy. Jednak proto, že si myslím, že budete mít daleko lepší názor lidí z Ostravy než z Prahy. A jako chvilky by tam mohli demonstrovat pro Českou televizi, to by byla sranda. My tam místní asi utloukli. A chvilkaře. No a každopádně prostě si myslím, že by to nebylo vůbec špatný, protože myslím si, že právě Ostrava, jako všechny ty stejné jako Sokolov, nebo tyhle ty regiony, nebo vlastně Ostravsko-Ústecko, jo, všude vlastně, kde se bude měnit teďko, vlastně to jsou regiony, kde se těžilo, kde to byly energetický vlastně regiony, jo, kde se vlastně dělá tenhle ten biznis prostě. A tam budou problémy, že jo, to jsou ty hornický města bývalý a tak. A tím, jak se vlastně mění ta koncepce teďko, bude se měnit, jo, stejně
je to jasný. Tak si myslím, že to spíš potřebuje jako podpořit, jo? Čili bych řekla, že spíš Ostravě by se mělo v koncepci České televize a vlády třeba, jo, kdyby náhodou, nedej bože, občas spolupracovali, jinak než ukazovat v Otázkách Václava Moravce, jak jsou kamarádi, jo? Tak kdyby dělali něco pro ty lidi, tak myslím si, že Ostravě by hodně to pomohlo, prostě kdyby se tam taky vlastně část nějaký produkce ještě naopak místo zavírání dala. Jo, chce to jako nějak prostě promyslet, možná i publicistický pořady by se tam možná mohly dát, jo, třeba Máte slovo s Jílkovou, proč by měli ty lidi jezdit do Prahy, tak ať jezdí do Ostravy, tak ať tam říkají hlavně Moraváci. Já myslím si, že by tam měli jezdit spíš ty lidi takhle z Moravy, aby řekla, že ty mají většinou lepší názory než lidi v Praze, častokrát jsou jakoby blíž realitě, jo, nebo střídat to tam, jo, vysílat taky od já nevím, nebo prostě jiný pořady. Myslím si, že je tam prostě spousta věcí na přemýšlení, možná teď jako by blábolím nesmysly, ale vy budete mít třeba lepší nápady, tak je dejte dohromady, napište je jako Český televizi, jako nějaký veřejný dopis, aby se nad tím dalo nějakým způsobem uvažovat. Myslím si, že je tam spousta variant, kde se dá vlastně veřejnoprávní televize by měla skutečně patřit lidem a měli by do ní mít větší přístup a ne vlastně takhle. Jak je z toho ten hnusný kolos prostě s těma páprdama, který tam jenom sedí a myslí nesmysly a ředitel bere milionový odměny, vůbec nechápete za co, prostě měl by to brát jako službu vlasti, měl by mít plat maximálně 100 000 měsíčně a odměny nula prostě, a když se mu to nelíbí a jde do privátní sféry, pokud je schopný tam zafungovat, to bylo 20. Jo, to je opravdu tragédie. No to jsem teda s Českou televizí a BBC ztratila víc času, než jsem původně chtěla. Už teď už jenom si řekneme teda, ale no to nevadí, já jsem zjistila stejně, že vás ty český témata zajímají víc než ty britský, takže teďko si jedeme rychle tu britský. Za prvý zábavná věc, daňový ráje. Britové řeší samozřejmě, kde vzít peníze, tak stejně jako Češi, jejich čeští kolegové, prostě vláda. Takže teďko se půjde, Britové vyhlásili, že půjdou po firmách, které jsou v daňových rájích. Zároveň teda se vyhlásilo, a to jsem si teď nestihla pořádně přečíst, to je teďko nějaká novinka, že ještě by se mělo zjednodušit účetnictví pro menší firmy, což zase některý lidi se děsí, že to bude jako pro podvodníky nějaký to, já teda nevím, já teda fakt garantuju, že jsem vždycky radši, když se něco zjednoduší, jak jsem zvědavá, když tak vám řeknu příště, jestli tam budou nějaké opravdu velké změny. Každopádně daňový ráje, že se budou lovit lidi jako firmy v daňových rájích, což jako je trošku vtipný prohlášení a spudil by to asi podobnou zábavu, kdyby to řekla česká vláda, protože samozřejmě manželka ministra financí britského, jak jsem vám říkala, Rishiho Sunaka, tak samozřejmě pere prachy přes daňový ráje, což se řešilo teď relativně nedávno, takže lidi samozřejmě reagují se smíchem, říkají fajn, tak Rishi Sunak může začít, myslíme si, že minimálně jednoho takového říšníka zná, takže fajn. A v Česku by bylo super, kdyby tohle prohlásil Stan. Umíte si představit Stanaře? Budeme hledat firmy v daňových rájích. Představte si, že by řekl Vít Rakušan. A teď půjdeme po těch darebácích, co ulívají prachy do daňových rájů. Ne. Půlka Stanů by byla vyřízená. Prostě by se by zničil Stan sám sebe, protože by šli sami po sobě. Ne. Nebyla sranda. Tak jo, no, takže to mi přišlo takový legrační. Možná mám teda jako hodně uchylný smysl pro humor, jestli mi tohle přijde legrační, ale věřte, že mi to přišlo tak legrační. Doufám, že vám taky přijde vtipný. Něčemu se smát musíme, když už není čemu. Neboť ceny potravin jdou nahoru. A nejenom jich. Ale energii. A teď se podíváme. Zajímavý nápad ohledně 25%, prosím vás. Promiňte, se musím napít. 25% ze zisku chce vláda Borise Johnsona brát energetickým firmám, jak jsem říkala na začátku, energetickým, ropným, olejovým společnostem, a aby se vlastně pomohlo zaplatit, nebo aby se mohlo udělat nějakým způsobem ulevit vlastně, dodotovat vlastně to, jak se zvyšují cena elektriky, plynu domácností. Takže vidíme, jak to bude fungovat. Na jednu stranu mi to přijde super, na druhou stranu trochu děsivý, spíš než návrh pravicový vlády, konzervativní, mi to přijde, jako kdyby se už Bojo pomalu chystal dělat do budoucna, jak vidí, že mu hoří koudel u zadnice, se chystá možná naklonit si liberální demokraty, to je taková klasická věc, co by udělali liberální demokrati nebo Labour Party, tak prostě ubírat bohatým, dávat chudým.
Nicméně je zajímavé, že to dělá pravicová vláda. Trošku mě to jako děsí. Na druhou stranu je to vlastně OK, protože ono tyhle ty velké firmy, to není jako ubrat středně velké firmě nebo menší firmě, ale ono tyhle ty obrovské firmy mají skutečně absurdní zisky. Mně to vlastně jako s ČEZem, jo. V podstatě vlastně taky nechápu, proč, jak je možný, že jako akcie ČEZu stouply prostě z 500 na 1000 a českou vládu taky zatím nenapadlo jim něco odebrat, i když už jsem slyšela, že už se něco chystá. Ale to nebudu teď komentovat, že chystají tak nějaký 20% snížení na DPH nebo něco takového, ale to jsem ještě jako nedočetla, ale myslím, že to něco takového jsem teď četla u Erika Besta, však jestli se díváte na Final War, tak doporučuji. Ten to tam má docela popsaný, jak vlastně, že vlastně teď jsem zapomněla, Patrik Tkáč myslím, se jmenuje, ano, tak vlastně ten ze Seven Energy, nebo jak je to firmy, tak vlastně, že chtějí vlastně nabídnout nějak vládě, že budou vlastně zlevňovat nebo nějakou výjimku ale vlastně pro ně to zároveň taky bude mít výhodu, protože nebudou muset platit jako větší zálohy, nebo budou si moct snížit zálohy, které platí a tak dále nějak. Takže já nevím, já jsem to ještě jako nedočetla celý, přiznám se, že jsem to jen tak jako zlítla, tak vám to asi možná, spíš si to jakoby najděte, doporučuju na Final Word, jo, je to Final Word Erika Besta, teďko nějak z posledních dnů. To tam docela pěkně vystihl, že česká vláda se možná taky bude chystat něčemu takovému, ale že vlastně to ani nebude tak dobrý jako návrh české vlády, ale že vlastně už jako českým podnikatelům už taky jako dochází asi s tím a trpělivost, tak jim navrhujou něco, když vidí, jak jsou strašně neschopní, tak ono taky Petr Fiala, co má vymyslet, že je to politolog, jako on nikdy nic v životě asi klidného neudělal, protože to je politolog, což je vlastně jako super funkce, možná jako na výuku dějin politologie ve škole, ale pro život naprosto nulová, tak ono taky... Když máte vládu, který vládne politolog a pak tam máte ministra financí, který vůbec nerozumí financím a nemá vystudovanou ani ekonomickou školu a nejlepšího ekonoma, který jste tam měli, ekonomického experta, strčíte na úplně 0-0 místo zacpávací pusinku do poslanecké sněmovny, ještě pod Marie Antoinetku zovede sněmovnu. No tak jako, co pak si o takové vládě máte myslet, jo? To aspoň Rishi Sunak má fakt jako za ušima, jo? Britský ministr financí. A jeho manželka ještě víc. Aspoň vidíte, jako, že to s těma financema fakt umí. Až na to, že přes ty daně vyráje, to asi není úplně OK. On je to teda stejně jedno, protože mezi námi děvčaty, ono hodně jako lidí si tam asi frclo tady přes kanál do Irska, jo? Protože Irsko je daňový ráj, takže tam je teďko hodně firem. Takže doufejme, že Evropská unie nezaklekne na Irsko, jo, protože Irsko je vlastně, aby řekla, že dokonce jsem mimochodem viděla, že vlastně Evropská unie teďko jak prorokuje snížení hospodářského růstu skoro u všech, buď velmi nízké, nebo tak středně a snad a Irsko je jediná země eurozóny, ale Evropské unie, kde Evropská unie prorokuje růst a dokonce snad před 20%. U Irska jedinýho se očekává růst, což je mimochodem docela zajímavý. Nevím, jestli to právě tím, že to je daňový ráj, že se předpokládá, že tam budou všechny ty firmy, že ono, i když jsou vlastně ukrytý jako v daňovým ráji a můžete tam za určitých okolností vlastně neplatit ty daně, nebo velmi jako symbolický, tak ono vlastně to tomu Irsku stejně jako něco přináší a tak dále. On ten Facebook tam taky nesídlí jen tak jako pro srandu králíků a tyhle ty firmy, jo. Ale nic, to je jako jiná story ještě. Takže abych to jako dodělala, moc nerozmazávala. Takže vlastně bohužel je to dobrý. Na druhou stranu mě děsí, že když pravicová vláda začne ubírat firmám 25% ze zisku a tak jak s takovým jako zvlášť jako novým zákonem, tak mě to trochu děsí, protože si říkám, jako buď se ta pravicová vláda mění na nějakou jinou a nebo jdeme fakt do takového průseru, kdy už jako dokonce i pravičáci bijou na poplach. Tak jako to je trochu to, co mě děsí. Jako. Jsou jako dvě varianty. No. Tak jo, takže to jsme probrali vlastně asi tohle. Jo, a ještě Boudžou a Nová unie. Tak jo, to je možná ještě jako na jindy rozebrat, uvidíme, co z toho bude. No jo, no, tak víte co, Boudžou, prostě teďko je to jeho šance a já jsem si furt říkala, proč on s tou Ukrajinou takhle kamarádí. Prostě chce vzít Ukrajince, chce s nima udělat novou Evropskou unii, ale ovšem to by nebyla unie, kde by dotahoval Ukrajinu, že jo, prostě to by bylo vlastně něco jako takovýto evropský společenství volný, prostě volného obchodu a nějakého kamarádství. To je to, co vlastně chtěli, co bylo bezpřed Evropskou unii. Do čeho vlastně Britové vstoupili, co se pak jako změnilo, že jo. Takže a to, co vlastně už potom začaly být kritický hlasy, že oni nechtěli a kritizovalo se to.
Takže vlastně v podstatě volný pohyb, že jo, bezcelní zóna a taková jako přátelská, což je vlastně přesně to, co by měla ta Unie být, jo. A udělat to s Ukrajinou je zajímavý, já myslím, tak víte co, prostě spousta levný pracovní síly, potenciální zásobárna, sýpka obilí, že jo, co se bude namlouvat, a nemluvě o tom, že Ukrajina taky nějaký ten plyn a ropu svojí má, že jo. Takže ono to od toho Borise Johnsona, já jsem konečně jsem pochopila, proč s těma kamarádi. Protože samozřejmě ideový proti Rusku, jako jasně, nějakého důvodu jsem to jako viděla, ale říkala jsem si jako Bojo, jen tak jako... Ten nikdy nedělá nic jen tak, prostě s kámožstvím. Nebo že by mu bylo líto lidi z Ukrajiny, nebo tak, to teda ne. Takže takhle, a plus bych chtěl přibrat, že jo, Litvu a nějaký ty další a postupně to otevřít těm, který mají z Evropské unie. Jo, tak Unie vlastně vždycky byla o mocenským svazku. Takže uvidíme, jak to bude. Každopádně, pokud by Ukrajinu nepřijali ani jako kandidátskou zemi, tak si myslím, jako Unie, tak si myslím, že můžou udělat jako tender, teda tender, no, nějaký společenství s Bojoem Zelenským. No, uvidíme, no. Jako, z tohohle pragmatického hlediska to vypadá docela jako nadějně vtipně, až na to, že Bojo si asi jako neuvědomuje, kolik je Ukrajinců a jako kolik potom. I když ona jako ta Ukrajina, a výhoda je, že Ukrajina je relativně daleko, že vlastně až přes celou západní a východní Evropu je Ukrajina vlastně, takže je relativně daleko, čili nehrozí takový to, že jako do Česka, že jo, se nahrnou Ukrajinci s autama a tak dál, a pak se sebou odváží ty auta bezcelní a jako chvíli to trvá dostat se do té Británie, je to složitější, takže nemáte, je to jako lepší víc si některé problematické věci, které prostě jsou, tak si můžete vlastně zafixovat, jo, než když máte toho souseda hned vedle, takže já jako myslím, že jo, myslím, že chápu, a Boris Johnson tím taky může a dává Zelenskýmu vlastně nějaký prostor vydírání Evropské unie. Každopádně já si myslím, že od Bojova je to spíš taková, částečně je to taková divočina, trošku kouřový clo, ale zase možná bych tomu docela jako tomu, že má to, že Britové chtěli by udělat nějakou jinou Evropskou unii nebo společenství, takový to původní, ne ten superstát, ne žádnou federaci, ale to volný, tak to vím, že i od brexitářů v tom by byla velká podpora. Nevím, ale jako jestli zrovna, protože zatím by tam chtěli jenom země východní Evropy a ty to tady jsou v Unii, a nejsem si úplně jistá. Jako Británie je pořád značka, že jo? Jako vždycky chcete být s Britama někde, protože furt jsou značkou, jo, velkou takovou. Ale takzvaně tomu říkám takhle. Ale a jsou i Britové, jako Británie je pořád atraktivní, jo? Je to spojka do Ameriky a tak dále, pořád to funguje. Ale taky je to pořád jako impérium de facto, jo? Ale vlastně... Taky to má svý jako otazničky, takže uvidíme, co z toho bude. Docela bych tomu věřila, že Bojo takovýhle plány má. Trochu mně přišlo vtipný, že s Ukrajinou, ale na druhou stranu Ukrajina je dost velká, takže možná... A to je přesně ono to, co jsem říkala. Já říkám celou dobu, Britové přesně ví, proč v tom konfliktu jsou, proč mají takovou strategii vůči Ukrajincům. Češi nemají. Češi prostě intuitivně reagují, půjdeme se všema, kdo jsou proti Rusům, a prostě... Ale není tam vlastně žádná jako finanční, abych tak řekla, kupecká strategie, jo? To je jako prostě znova říkám, Britové prostě si nedělali imperium, commonwealth, kolonie, aby prostě osvobozovali tam nějaký místní otroky, naopak dělali otroky z těch místních, že jo? Nepřiváželi tam nic, jako civilizaci, ty země nepotřebovaly civilizaci, měly svoji vlastní civilizaci, jo. Vůbec otázkou, čemu říkáme civilizace. Prostě měly svoji vlastní nějakou kulturu a nepotřebovali Brity k tomu, aby jim řekli, jak mají žít, jo, co se budeme povídat, jo. V podstatě přijeli, vyplenili ty země a přesně věděli, vždycky, když tyhle ty, a nejenom Britové, že Španělé, všichni tyhle ty, vždycky Francouzi, když jezdili kolonizovat, tak vždycky jezdili kupecký, vždycky jezdili ty kupci, vždycky prostě jezdili changeovat. To nebyli jenom vojáci, prostě, jako vždycky, jo. Teď se podívejme, i Američani, když se jedna z největších prostě story marketingu je Coca-Cola. Ty vojáci americký dostávali Coca-Colu. Zástupci obchodní Coca-Coly byli první, kdo nalezli prostě do Evropy, do těch osvobozených zemí po druhé světové válce, a vždycky měli v ruce kolu. Vždycky. A oni to pak používali i vlastně v reklamě, že jo, prostě. Ještě ta láhev měla takovou tu,
takovou tu jako prohnutinu, že jo, potom, aby připomínala tvar ženy vlastně těm vojákům a takovým se prostě jako tradovalo, že jo. Takže Američani prostě přesně věděli, že dobývají Evropu i ekonomicky a tak dál. A Češi prostě nedobýváme nikoho, připojíme se k válce jen tak prostě, protože jsme blbí a hrajeme tam pitonce. V tomto totiž je, když to Bojo přesně ví, proč bojuje. Jo, to je jako přesně jako ta strategie. Jo. Británie jako první začala očkovat, ať už si očkování myslíte, co chcete, tak prostě očkovali. Udělali si strategii, aby se mohli jako vyvázat z té pitomí pandemie, který stejně nikdo moc nevěřil už tehdy. Jak vidíte, kdyby Bojo věřil pandemii, tak si nedělal žádný party a nebyla by z toho party gay. Jo. Jste tomu evidentně nevěřit. Jak se z toho vylízal, tak prostě to už neřešil. Takže se udělalo, vlastně věděl, že potřebují to, tak se udělala koncepce, že se teda jakoby navočkuje. Pak to a všichni si všimněte, že celá Evropa pak vlastně jela po tom britským vzoru. Oni původně neměli. Tu první cestu dala Británii a oni jeli potom. A to tak je. A stejně takhle to udělá. Jako oni se přito potom až, a protože Evropská unie nebude souhlasit, protože jako Francouzi nebudou jich tam chtít. No, jsem zvědá. Možná ne, možná přebíhám, ale prostě myslím si, že potom oni je chňapnou, ale vlastně spacifikuje si Bojo a Britové si pak samozřejmě Ukrajince spacifikujou a nenechají si tam dělat prostě nějaký, jako nebudou tam jen tak krmit jejich ženy, děti a těm, co přijedou v drahých autech, tak jim dávat sociální dávky a tohle z toho, kde si to si, jako jo. Takže prostě Britové to mají přesně spočítaný, jo. Oni taky přesně ví, proč prostě sponzorujou ty lidi, kterým pronajímají teďko Ukrajincům vlastně třeba místnosti nebo to. Jo, to se prostě na některých místech se potřebovalo řešit to, že vlastně některé sharehousy jsou vlastně v problémech a že vlastně některý, jako potřeba se taky řešit jako některý prázdný domy a dofinancovat vlastně nějakou legální cestou prostě peníze lidem, aby se vlastně takzvaně jako rozdali a pomohlo se. Jako Britové mají právě, jim to všechno zapadá, že když máte nějakou koncepci svýho národa a svý budoucnosti, tak pak vlastně všechno si vezmete a děláte to tak, aby vám to zapadalo do té koncepce. Když nemáte koncepci, tak jste postrkovaný tím, co se děje sem a tam. A my Češi jsme postrkovaný a je to chyba, znova říkám, musíme mít nějakou koncepci, aby jsme nebyli postrkovaný. Koncepce není, že budeme koukat, jestli mrkne na nás Brusel, aby jsme taky věděli, jestli můžeme mrknout, nebo se jestli můžeme se jít vykakat, když na nás Brusel zpátky nemrkne. Jo? A nebo Moskva, to je úplně jedno, mě jedno, z jaký strany to jde. Prostě jako musíme mít my nějakou koncepci a pak vlastně fungovat. A otázkou, do jaký míry my si tu koncepci neděláme ani do té míry, do které, aspoň do té maličky, co nám aspoň Unie umožňuje, tak my nemáme ani tu trochu. Pozor na to. Tak to by si myslím, že by se mělo změnit, ale já prostě žádný politických stran vlastně nevidím v současné chvíli v Česku pořádnou nějakou snahu, ucelenou koncepci. A nebo tam, kde to trošku vidím, tak jsou to strany s absolutně minimálním nějakým jako prakticky nevolitelný a jako chce to nějak jako změnit, no, ale nevím jak, no. No, to jsem se dostala trošku jakoby mimo, ale víte, jak to myslím, jo, prostě chce to vědět, co vlastně chcem. Otázku, jestli vlastně to spoustě Čechům vlastně nevyhovuje, protože se takhle můžeme vymlouvat, vždycky řekneme, to je ten zlej Brusel, jo, nebo to byly ty zlí Rusové. Ještě je možná taková zajímavá věc, teď jsem pročítala jednu publikaci Davida Friedmana, nebo Davida Friedmana, což napsala jako vlastně vytvořila hlavně jeho dcera, která vlastně propaguje, je to vlastně židovský přeživší holokaustu, už jako nežije. A jeho dcera vlastně tam psala, on je Američanka v New Yorku, a ona vlastně tam, já jsem s ní vlastně točila, je taky vlastně součástí dokumentu, který točím. A ona vlastně používá pojem, že on po válce, vlastně nejdřív žil z Berlína, než z Ostravy šel do Berlína, kde se vlastně vystudoval, pak z Berlína utekl před Němcema, před nacistama, utekl do Česka, myslím, že do Prahy. A pak vlastně, samozřejmě pak byl do geta a tak dál. A když se vlastně vrátil pak vlastně, a myslím do Birkenau, a když se pak vrátil vlastně z těch koncentráků a z těch, tak do Česka, tak byl vlastně komunismus. A ona vlastně tam potom použila, a že vlastně utíkal potom před těma komunistama zase, že jo, protože ty potom šli po židech. A ona tam používala tam vlastně pojem, utíkal ze stalinistického Československa. Jo. A tak to je.
Češi, když řeknete Čechům stalinistický Československo, řeknu, co blbneš, jaký stalinistický, jak to bylo dobře, gotvaldovský. Oni nás prostě mají, Západ nás má za... Oni nerozlišují vlastně, že jsme nebyli de facto, my jsme sice postkomunistická země, ale nejsme vlastně postsovětská, my jsme nebyli součástí Sovětského svazu, ale oni nás prostě berou, že jsme byli vlastně v tom východním bloku a jsme prostě všichni poststalinistický. Takže se to bralo, tak oni si jezdili vlastně furt na ty rady do Moskvy, že jo, prostě ten Klema a ten jeho úžasný tým. Takže vlastně jsme, vlastně dokonce ani ty čeští komunisti nebyli schopní sami vlastně, taky si, jo, zatímco tyhle ty čumí furt do Bruselu, tak tam ty furt čuměli do Moskvy, Klema a jeho ty stejně nakonec vyřídili, že jo, Rusáci. Takže vlastně pořád koukali, co Stalin a pak zase Brežněv a tyhle ty, že jo, ty ruský Ukrajinci a tak dál, že jo. Ukrajinec ne, byl Brežněv ten, co poslal tanky do Česka v 80. Jsem zvědavá, jak to budeme slavit, nebo jak to budeme jako řešit jo, s našimi ukrajinskými přáteli. Potom tom 68. jako v srpnu 21. to bude to budou zajímavé oslavy. Připomínky spíš. Takže jako víte, chci říct vlastně pořád, někam koukáme. I ty komunisti zase furt koukali do Moskvy, tyhle ty ňoumové zase koukají do Bruselu. Jako kdyby jsme neuměli prostě jo, vlastně jsme měli akorát mezi Rakousko-Uherskem a no, mezi Rakousko-Uherskem od 1918 vlastně do toho 1938-39, spíš možná datovala 38, protože v momentě, co jsme přišli o Sudety, tak už to bylo jasný, tak vlastně těch ani ne dva, no dvě desítky let jsme vlastně byli jediný, kdy jsme si to nějakým způsobem řídili sami tu zemi. A pak už vlastně zase nikdy. Pak nacisti, pak vlastně Rusové po 89. částečně vlastně Američani a potom od té doby potom Brusel, že jo, 2004. No už vlastně předtím, když jsme se připravovali pro vstup. Tak jako mi řekněte, asi nejsme zvyklí se nějakým způsobem fungovat sami. A možná bychom se to měli začít trošku učit aspoň, jo. Aspoň těch malých omezených možnostech. Ať nejsme za totální trotli. Protože znova říkám, jo, prostě jsme, jak když zafouká vítr, tak jdeme tam, kam zrovna fouká. A není, opakuju, není to dobrý. Takže to, mějte se hezky, zkuste o tom popřemýšlet. Třeba když takhle víc lidí bude přemýšlet, tak vás napadne, co s tím dělat a kde začít. Tak mějte se hezky, hezký den vám přeji, Janina z Londýna.